Výborný soupeř, skvělá příprava před skvělou atmosférou. Už to jsem asi nehrál, nepamatuju si, že bych hrál v této fázi přípravy takovýhle přípravný zápas před takovouhle kulisou a s takovým týmem. Takže pro nás to byla skvělá příprava do těch pohárů a to, že samozřejmě gól nepadl, ale viděli jsme sami, že Celtic připravený za týden hraje vlastně předkolo kvalifikace Ligy mistrů. Takže už byli nachystaný, rychlí, na míči výborní, jako skvělý tým, jako musím vyseknout poklonu. A my tyhle ty zápasy, které teď jsme odstartovali Žilinou v sobotu, teď Celtic v Rakousku dokrát taky Krasnodar West Bromwich a ukončíme to z Nice, tak to jsou všichni soupeři zvučných jmén, a nejenom zvučných jmén, ale i velké kvality. Takže slibujeme si od toho, že se adaptujeme na ten evropský fotbal, kde je prostě všechno mnohem rychlejší, dynamičtější a že už tam nepřijdem třeba z nuly. Jo. Tady přípravní zápasy, nechci nepodceňovat naše týmy, ale i mnohdy i na těch herních soustředních je to někdy na vesnickém hřišti a nemá to atmosféru, takže hodně se střídá, takže pro nás to bylo obrovský přínosný tato příprava. Toll, ich bin glücklich, dass ich endlich mit den Jungs spielen konnte und das auch noch im eigenen Stadion. Es war ein tolles Gefühl. Es ist nicht so schwierig, wie es vielleicht aussieht. Für ein paar Wörter auf Englisch reichen vollkommen aus, um sich zu verstehen. Und das hat für das erste Mal ganz gut funktioniert. Ja, ich meine, bin schon ein paar Jahre im Geschäft und habe gegen einige große Vereine spielen dürfen und Celtic gehört zu den Adressen in Europa, die schon einen Namen haben und war auf jeden Fall ein sehr, sehr gutes und wichtiges Spiel für uns heute. Ja, super. Man, die sind ja bekannt, dass die eine super Stimmung machen und dass die in so einem Freundschaftsspiel sogar eine ganz gute Stimmung und vor allem nach dem Spiel, das ist schon klasse. Ja, ich kenne das auch aus einigen Mannschaften, ob das in der Türkei war mit der Nationalmannschaft oder in Deutschland, aber heute war das schon mal noch mal was Besonderes, dass man nach einem Freundschaftsspiel da so steht und da gesungen wird und man so stark applaudiert wird, ist schon ein tolles Gefühl. Už by zápas se Celticem v Edenu, jak ho hodnotíš? Hodím to určitě pozitivně, i když jsme hráli jakoby, no, výsledek asi dobrý, jsme 7-0, v přípravě neprohráli jsme, což je pozitivní. Hodnotím to prostě i tak, že to byla velká zkušenost, i když jsme nebyli tolik na míči, jak bychom chtěli, prostě, tak si myslím, že z boku jsme hráli, snažili jsme se nějak pak napadat a důležitý pro nás, že jsme prostě nedostali ten gól. Přišlo by víc než 10 000 fanoušků, co na to říkáš na přípravné utkání? Je to pecka, tolik lidí prostě přijít na přátelské utkání, to je nevídaný a musím jenom poděkovat těm lidem, že přišli a pozbuzovali. Jak moc bylo důležité potkat takový tým už 3 týdny před ostrým zápasem, protože takovou kvalitu potkáme v Lize mistrů? Určitě velmi dobrý test. Oni měli generálku, my ještě prostě jsme teprve jakoby sáží na začátku, nejsme tolik sehraný, noví hráči furt chodí, furt s náma ještě tolik netrénujou, takže se furt sehráváme, takže i proto ten výsledek, i tu hru, i když hodně asi lidí si bude říkat, že to prostě byli daleko lepší nebo byli lepší na míči, ale i tak si myslím, že to byl vyrovnaný zápas, že na šance to bylo vyrovnaný, takže pro nás dobrá zkušenost. Ve středu ráno odjíždíme do Rakouska na soustředění, jak se těšíš? Tak těším se, tak zase nás tam čekají dva kvalitní soupeři, který nás prověří, takže byl velký plus a plus tam dobře i doufám potrénujeme a hlavně se dobře sladit s týmem a aby to všechno zapadlo a připravili se dobře na tu kvalifikaci.